V parčíku na Dobřížském náměstí Svobody byly odborně ošetřeny stromy v rámci projektu Zdravé stromy pro zítřek. Akce byla zahájena ukázkovým ošetřením lípy velkolisté, které bylo určeno pro veřejnost a zúčastnili se jí převážně žáci dobřížských škol. Arboristika je zahradnický obor, který se zabývá péčí o stromy v městském prostředí a v krajině. Je trošku hybrid mezi zahradnickými obory a lesařinou. A snažíme se, aby stromy ve městech, pro ně města jsou vlastně nepřirozené prostředí pro stromy, tak aby nám co nejlépe rostly a byly bezpečné a jsme z nich měli všichni radost. V rámci programu je letos ošetřeno asi 15 až 20 stromů, to znamená 15 až 20 místech v republice proběhne akce podobná této, jako jsme tady v Dobříši. My budeme realizovat řez zdravotů. V rámci tohoto řezu dojde především tedy k odstranění suchých větví v koruně stromu. Dále provedeme vlastně takové jako proředění selekcí výmladků. Jedna z kosterních větví je narušená, je prasklá, čili my budeme muset nějakým způsobem stabilizovat a k tomu použijeme bezpečnostní vazbu. Nejdříve je nutno dostat lano na strom, potom si obléci výstroj stromolezce vybavenou nejen potřebným nářadím, ale také lékárničkou. Nářadí si mohli přítomní potěžkat, aby měli lepší představu o tom, s čím musí arborista pracovat v koruně stromu. Upřednostňujeme vlastně použití těch ručních pěk a vlastně teď je připravený v pracovní pozici. A tady ten zvláštní uzel, co tam je, to je svěrný uzel, tady ten konkrétně se říká francouzský prusík, tak slouží pro to, aby se mohl pohybovat po laně. Vše je připraveno, zkontrolováno a arborista může vystoupat do koruny stromu a začít s jeho ošetřením. V rámci této akce přistoupilo město Dobříš k odbornému ošetření zbývajících stromů v celém parčíku. Cílem tohoto projektu je upozornit na důležitost včasného a hlavně kvalitního ošetřování stromů, především na veřejných plochách měst a obcí, a zvýšit povědomí veřejnosti o této činnosti.